venku okolo. Erene, jako... Erene, reálně. Když jsi nový hráč a přijdeš na server a vidíš tady Narixel, tak tě zajímá Narixel, ne to, co kreslí na zdi. Já jsem asi jiný, mě by zajímaly ty péra hlavně. To je dlouhý, široký a bezprozraký. Ty kokot. Ještě ty brýle. Vidíš, že má brýličky, vole, to je zrovna kuky. No pojď ještě. Ještě, pojď. Pokračuj, ještě, no pořádně, ještě. Víc. Ještě, víc. Až tam ani náboje. Penis jako krytí. Prima den se nám dělá nálada, prostě skvělá je to fajn. Jestli nebudete tančit, vypadněte. Je to nebezpečný, když chodím za Narexem nebo za Apolem. Moc se olizuju. Gamble. No tak to je jasný, co budu dělat. Hej kámo, tak ty si adlak. Ty vole, karma. Týpek. Ne, počkej, pardon, jo, sorry. Yes, dobré, pojď. Běžte. Já jdem kaosek, ano, yes! Čau kluci, Ahojče. Čes práce. Jo, já mám největší pene celého serveru. To je true. To může potvrdit, no. Já ho viděl. Že jo? Tolik lásky. Actually, tohle je perfektní. To je perfektní srdce, to chvále. To je krásný. Gripy, jde ti to. Ne! On z toho dělá péro! No, Doky, toto, prosím pěkně, já ti to ukážu, to je takzvaná operace a la zkrácení, jo. A tady toto nahoře, když se podíváš, tak tady je boule, jo, to tam nechcem. Takže nutná operace byla ta, že tady jsme to ujistili gumičkou, jo, taková pevná gumička. No a tady tato část prostě odumře, jo, a pak prostě upadne a všechno bude vyřešený, protože ten nádor se nebude dostávat sem. A tohle je ta důležitá část, kterou potřebujeme nechat, jo. Mám to někdo. Já jsem se zlahkou priboháším, jo. Tak prostě... A bude randomáka volák. Zbraně. Tak půjdu. Je tady obřízka rozkostí. Naposledy to říkám. Nápelníku, řekni mu něco. Doky. Kámo, stripter. No ty vole, dobrý kostým, dobrý. Ano, Svegu, chci tě šukat. Cože? To bolí, to prostě bolí. Ty máš rovný péro, kámo, normálně chci teďka, ať si vezmeš budováhu a vyzkoušíš to. Ale kámo, takhle křivý 50 klipů. Jenom snežku, co tady děláte, sakra? A... Doky, kurva. Kurva, dobře lapalo! Ne! No, tak si běž mu dělat společnost. What the fuck? Děkuju! Dobrý, já budu dělat dělat. Děkuju! Viděla jako. Prosím tě, jestli mi něco spadlo na hlavu, mladí, tak si to byl ty. Ale kdyby si mi ty spadl na hlavu, vole, tak by si mi způsobil, vole, frukturu lepky. Alky 28. Vole. Ty pičo. No na co ty čumíš, Táni, vole? No vole, tam je někdo pod tabulí, vole. Správce serveru. Developer. Ne, jakože drž Dčko. Já vidím tvoje půlvy. Všichni tam zčílili, tak já jsem chtěl taky. Se stává. Get rid of this fool. Promiň. Počkej, má zbraň u sebe.
Oh. Ty se hodně nudíš, viď? No, já bych. Magdičko, pověz mi. Magdičko. Ty čupka! Dogi, co kurva děláš? Dogi, smíme se hodit do tutory. Dogi, koukni se mi do očí, kurva! Ne, on je tam mnou. On je popular, my friend, now. Co to je? To jsou debilo. Co to je? Co robí to? Dogi to úplně zalagoval. Dogi, ty si úplně zalagoval celý server. Tak to dopadne, keď Dogi přijde na server. Já prostě nechápu, proč vždycky, když já ju pošlu do vyšlu, tak jsem já ten, co dostane pojeb, kámo. To je žena privilegium, kámo, to neznamená, vole, že já dostanu přes... Ne, kámo, to by tak... To je kretén! Dogi time. Ahoj, Dogi. Tak to rychle vyřešil. To bylo zlý. Dogi. Mince. Aha, dobrý randomizer. Co se dostal? Logistr, Crosswag, Hellscard a Freeze hry. Meanwhile. Co to je? Když si dám to anti-STP 207. Víš proč se to laglo? Proč? Týpkovi to dalo 3 prdele. Co to je? Proč to zavíráte? Ty jsi pičus! Víš kulí, vole, tak prostě pičo přežití. Počkej, proč je tady Piko a Poky? No, my jsme bráchové. My jsme bráchové. To je kokota kretén! Stonožka, ale na ruby. Cože, jak jako na ruby, vole? Ty, kámo, proč máš kolem sebe bandu děcek do píčí, běžte do hajzlu. Rusky, ty zníš tak jako mužně, ono to přitahuje. Dobrý, ale já chci, aby to přitahovalo ženy, vole, ne děcka. Já nejsem pedofil. Co se kurva děje? Si myslí, je fakt odejdu, já tady budu stát a provokovat jak malý čurák, kurva. Smrde. On mi říkal, že jak se zpátky dostal do věže, že team kill, vole, tak jsem mu dal team kill. Ale očividně to nestačilo, Narek se, ale podívej se na mě. Chceš to riskovat? Pistole je ta nejsilnější. Kukaj, Sterksi, kukaj! Ne, moje. Jsem ochoten obětovat celý tým, abych to... Jak to letěl? Rekord! Jdem prekonat svůj rekord. Radojně se rozbíjá a skoče! Do výťahu! Svěrka a sprostě do výťahu! Hello. Admin, je tu někdo admin z vás? Ne. Co potřebuješ? Dobře, no tak dám. Co potřebuješ? Já ten admin. Dementi, doktor. Koho zajímá, doktor, tu máš granát? Svíta, volá, svíta, nic nevidím. Armorce je. Jem na armorky. No jo, no. Stává se. Bracho, prostě tebe se tam dusí kachna, nebo? Ty vole, to jsem se lek. Kámo, to nerob, kámo, to moje srdce nedá. Bože. Směj se dál.
Kámo, to je taky to, když spadneš mezi opice ve zoo. Jo, to je... Kousni ho. Kolik máš tady je pryč? Tak to s tebou dali dobrý rybozo. Hello everybody, my name is Mark. Tak to je velice žůž. Nemůžeš mi takhle grknout přímo do pusy? Ne. Chudák. Já jdu dolů, zdar! To je hajzel. Já jsem chtěl zavřít server. Aha. Pínat. Ne, já jsem mrtvý. Allah Akbar. Když by si tě vypřijít. Tak to nepomáhá. A ty nemáš přesně, ty musíš nějak vědět. Ani vím, já. Děkujem za názor, nashledanou. Kam se poslal se? Let's go. Třeba chcípneme oba. Tak, kdo odpádí do toho druhého? No tak tě aspoň čoukni. Čoukni, no co? Jo, ještě pojď, jo. No to, kurva. Do čeho jsem to kurva přišel? Čoukoval mě kostí. Já první, co slyším, jak tebe čoukuje kostí. Píč. To má tam úplně. Hej, Nary, zaštěky. Hav. Jak Wilburt. Klipuju. Kroužkuju. Zombík, jo, tak já jdu do pomci, bývoj. Stoperto. Jaké zvuky to dává. Může, kámo, můžu ti polízat tvojí snickersku, kámo. Pojďme chodí. Pičo, jsem zdalek, pardon. Já jsem velmi zabij. Je zle. Ty ho zabij. Počkej, do se pera. Počkej, já teďka grabnu Spidera a letíme. Kouzelný kolotoč. What the fuck? Cože? A ten... Ne! Maká jak Rockfire, maká jak Rockfire. Do píči, ona mě při... Hej, Tome, nefunguje ti mikrofon. Já tady dělám Tesko. Ne, pane skeleton, pane skeleton. Yes, ready. Yes. Já ti dám koštovku. Já myslím, že bychom to měli rychleji dělej. Zober si ho. No tak počkej. Helikopter! Vy se pustíš. Kurva, ne, už ne. Běž si stáhnout ramku, Dogi. Já už myslel, že řekneš kalhoty.
Já nechtěl. Dobre. Gamble. Protože Taxi. Coina. Kokos táto abilita Mallory je prostě dobrá. Že prostě zadá jako lidi. Přesně, vole. Ten vektor tolik nekope. Jo. To je stejně jako děti, které už jsou mrtví. Já ne, ne. No tak koho si píš? Ne, já jsem křesťanská žena, já jsem velice pure. Kámo, největší pokec, jsou nakreslený. Doktor Rumce. Čau, dogy. No, ano, ukaž kouzlo. No. Já ti ukážu, jak funguje kouzelný základ. No. Zvaně, jsi tady, no. pak uděláš... Aha. Klipuju. No, nechci nic říkat, za chvilku se spawna Juka. Spawna Juka. Tak to abych se rychle Spawně? Spawna se Juka. Nekebejt. Aha. No já tady, teda co? Tak perička, paráda, ukáž. Čo ti jebe? OK. Hello, oh fuck, tak teď tady všichni chcípnem. To není dobrý. To není dobrý. To vůbec není dobrý. Ne. Co si děláte prdele? A to vy, Pane protože to dělám. koukněte se do player listu a koukněte se na to poslední jméno, co to je. Co to je za jméno? Narixel, ty seš ale taková Nejhezčí žena na světě? nejdebilnější píča možná. Počkej, já musím vymyslet nějakou výslednu. Říkám ti, že jediný prostě černý péro, kámo, co jsem kdy krotil, tak bylo Rapelníkovo, kámo, a tvoje prostě ne, ty nejseš aplikovatelný. Ty mají kompa, kámo, to je nefér. Vykousni si svoje koule a hodě do vojdu. Fakt, že jo? Já mám kartu. To tady, je. Čau. Hodnej, no pojď, pořádně, ještě, no pojď, ještě, no pořádně, je. Děkuju. Teďka k němu musím... Jsi ženská? Ano. Blá, fuj, nepřibližuj se. Jogi, seber si ho. Jogi, a... Co se mnou děláš? Jogi! Pomoc! Já nemám speedbot, já přísahám, já nemám speedbot, pomoc! Pomoc to mi někdo! No. Merec kámo, Dogi. Drž ho tam, dělej, drž ho tam. Ne, drž ho speka. Ne. Kdo ho zabil? Uděkaj, jsi svobodný. Ona mě střílí. Musí... Dej se mnou. Musí můj živý štít. Piko. Pak se to tam dostane. Okej, a končí. Zabij ho! Keneby, co to mělo znamenat? Živý štít, ne? No, živý štít se otočil na tebe a postřílel tě. Hej bro.
Já co to bylo za zvuk prostě. Ne, tam bylo estafetné. Kámo, pavouk smazal místnost, vole. On tam jumpne, ať to jumpuje ten zumbík, vole. Vy jste nesmazal, jenom kůže ne. Tak to si klipuje, vole. Jo. To je offroad docela, kámo. Jak spawner! Děkuju za cestu. Ten zombík se dobře proletěl, kámo. To si děláš ze mě? Zapitaka suicide. Moc fajné. Voli bereš. To vypadá, jako když držím cigaretu. Voli pik. Gamble. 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 No gamble for you. No gamble for you. No gamble. Nechceš jít do píče, nic nemám coinu. Gamba. Gamba. Allahu Akbar.